26.9. Dnešní krátké téma, relativně, se víc zaměří na jednu alternativu současného systému, která se mi zdá propracovanější než ostatních a nazývá se copiosis. Mnoho lidí často totiž požaduje nějaké konkrétní řešení dnešních problémů, jako kdyby si je snad nemohli vyřešit sami. Mám tu odkaz na video na YouTube. Pokud jste ho už teda viděli, pokud ne, tak doporučuji, protože jinak nebudete stejně vědět, k čemu se vyjadřuju, tak můžeme jít dál. Kdo jste nečetli, doporučuji zde. Mám zde dva odkazy na duch doby. První je copiosis, cesta ke zdravé ekonomice, základy čistého přínosu a řídící procesy. Podle mne je to taková fúze anarchokapitalismu s RBE. Podle mého názoru, skromného, napsaná navíc tak, aby se dala napasovat na současný svět, tedy přechod z dnešního kapitalismu, dejme tomu, je velmi snadný. Opět, toto je jen jedno z mnoha možných řešení a navíc to není hned první fáze, protože je to už docela komplexní změna. Například systém hodnocení lze zavést dřív než ten zbytek. Ostatně, že jo, používáme ho denně, třeba lajkujeme na Facebooku a podobně. A navíc je koncipováno jen jako přechodná fáze. A jak můžete vidět, pracuje nejen s ekonomickou kalkulací, tak i s motivací lidí něco dělat. Toliko ke kapitalismu. Ale zavádí svobodu si dobrovolně zvolit, co a jestli vůbec dělat. Toliko ke komunismu. A mimochodem, moje oblíbená barva je modrá, ne červená. Kdyby šlo o tu dobrovolnost práce, jo, tak já se vás zeptám. Víte, co by se stalo, kdyby v zemědělství přišlo 99% lidí o zaměstnání? Já vám řeknu co. Nestalo by se vůbec nic. Už se to totiž dávno stalo. A jak vidno, jídla máme i tak víc než kdy jindy v minulosti. Protože práci lidí zastaly stroje, že jo? Tak, jdeme dál. Rovněž si můžete všimnout, že v absolutním pohledu tento nový v uvozovkách systém, nebo jak to nazvat, nepřidává vlastně žádný objem vlády nebo kontroly, než máme dnes. Spíše mnohé řídící struktury, jako jsou státy, mohou odpadnout. Toliko k anarchismu. Využívají se zde moderní postupy, ať už jde o ekvivalent bitcoinu, startupů, lajkování nebo sdílených Google dokumentů a pochopitelně open source. Toliko k technokracii. A pokud jde o ono v úzovkách zničení států? No, podívejte se na dnešní dobu. Co všechno měl dřív pod palcem stát a dnes monopol ztratil? Třeba vesmírné lety. Už máme soukromé firmy. Školství? Dnes může na YouTube vyučovat každý a každý se tam může vzdělávat a nejen tam. Totéž platí o televizní vysílání, tedy zábavě, točení filmů či produkci hudby, protože dřív jste si museli zaplatit nosiče, jo, koupit kameru, to bylo pro soukromníka nemožný, jo, vybavit si studio, dneska to zastane nějaký trošku lepší smartphone, jo, a můžete točit filmy. Půjčky od bank, nebo dotace od státu, máme různé startery, kde lidé financují projekty přímo. Jak vidíte, role státu se i bez nějakých vašich konspiračních teorií stejně postupně upadá. Státy přestávají dávat smysl v době technologií, zkrátka. A funkce směny? No, bitcoiny asi nejsou momentálně nejlepší příklad, ale mnohé virtuální měny umožňují obchodovat i bez bank či státních peněz. A co politici? No, o tom, jaké auto se vyrobí, rozhodnete vy skrze online objednávkový formulář. Ostatně jako dneska, že jo? Nepotřebujete vládu nebo stranu, aby plánovala, co a kolik se vyrobí. Podobně upadá i funkce trhu, že jo? Nepotřebujete agenty s teplou vodou, aby vám vnucovali skrze reklamu, co si máte koupit. Že jo, firmy nabídnou zboží na internetu a různé vyhledávače, například Heureka, vám více či méně úspěšně nabídnou to, co hledáte. Opět, skoro jako dneska, že jo. Staré struktury zkrátka už ztrácí dech. I hudební a filmový průmysl prohrál bitvu s piráty, kteří kopírovali fyzická média a byl donucen se přesunout do online světa tak jako tak. Nemusíte ani nikoho zakazovat. Sám sebe časem znemožní. Nepotřebujeme ani státy na vedení války, že? Když chcete něco získat, je mnohem udržitelnější dlouhodobě s někým obchodovat, než na ní útočit a něco mu krást. Protože to je vlastně taková jednorázovka, která se vám obratem může vrátit jako bumerang. Mimochodem,
častým protiargumentem proti těm alternativám, které nejsou kapitalismus, jo, byť asi dneska taky bychom mohli říct, že to není za kapitalismus, tak je, když my jako v úzovkách podle nich požadujeme, aby někdo dával lidem technologie a ať si to my platíme ze svého, když něco chceme rozdávat, a ne přes státní dotace. Vtipné je, že nevím, na koho dotyční vlastně vůbec naráží, protože v mé oblasti jsem nic takového neslyšel ani nenavrhoval. Možná jednou jsem četl jeden komentář na internetu, kde to někdo navrhoval, ale to už jsou hod socialisti, který trošku nepřemýšlej, no. A za druhé, já nepožaduji, aby nikdo někomu něco dával. Já je neustále říkám lidem, co jsou pesimisti, že jestli se chtějí mít lépe, mají si ty technologie sehnat. Hold ale, někdo to nevidí. Ale přitom si rád hraje na volný trh a pak se diví, že narazil. To víte, bez znalosti okolností nebo problematiky vám ani volnotržní bezstátní společnost nepomůže, byť se k ní můžete modlit sebe víc. Já tento jejich omyl, kdy kritizují něco jen proto, že si myslí, že to je něco jiného, rád vysvětlím každému, kdo o to bude stát, protože chápu, že byť se lidé chovají často jako stádo, stále to jsou individuální bytosti a tedy si to každý musí pochopit sám za sebe. Netřeba se rozčilovat, že jsem udělal třeba už desítky přednášek a stejně to znovu a znovu nikdo nechápe, jako někdo. Ale, jak řekl už u tématu diskriminace, je to hod nastavení dnešní společnosti. Hod, většina socialistů by chtěla všechno jenom zakazovat nebo nařizovat, ale pak přijdete mezi pravičáky, řeknete, že jste socialista a už automaticky musíte chtít něco nařizovat násilím nebo zakazovat. Protože jinak by to protistraně nedávalo moc smysl, že jo? Když už něco, tak bych dělal lidem plnou svobodu s plnou odpovědností. A samozřejmě ta svoboda by spočívala i v tom, že mají možnost se jí zřeknout. Částečně, nebo úplně asi těžko, že jo? Ale v některých oblastech určitě. Ono, když byste si totiž třeba zapálil na zahradě svobodně pneumatiku a pak by vám přišel účet na 100 000 korun, protože byť velmi malým dílem, ale i tak, přispěla třeba k hurikánu na druhé straně planety skrze globální změnu klimatu, protože i malý CO2 je pořád CO2, kde to srovnalo se zemí celá města a zabilo lidi, a už vidím, jak se pravičáci ruku v ruce s levičáky začnou vykrucovat, že to nejde prokázat, spočítat a že oni na tom rozhodně vinu přece nemají, že jo? Tak nic byste zakazovat nemuseli a lidi by to nedělali. Já jsem si třeba ještě nedokázal spočítat celou uhlíkovou stopu, ale od spuštění mé fotovoltaiky jsem ušetřil vypuštění čtvrt tuny CO2 a to nepočítám rostliny na zahradě. Kolik odpustků jste si za tu dobu zajistili vy, pokud vůbec? Ono o odpovědnosti a svobodě se hezky žvaní, ale jak přijde nalámání chleba, to jsou najednou všichni muzikanti a svatí. Na druhou stranu, že jo, nikdo nejsme dokonalí. A pokud ne, někdo dokáže efektivně upozornit na problém v chování nebo teoriích, nemám s tím na rozdíl od mnoha jiných lidí sebe menší problém. Ale ani to mnozí očividně nedokážou, často se dokonce bojí i otevřít hubu. Jako fakt? Co jsme to za společnost? Přece, jo, abych to trochu otočil, není nikoho povinnost se o někoho starat, pokud s tím dotyčím nemá nic společného. Například nechat umřít člověka na ulici může sice společnost vnímat špatně, ale není vaše povinnost mu pomáhat. Jiná věc je, pokud na sebe uděláte někoho závislého a pak se na něj vykašlete. Pokud třeba jako já, jako spolupracovník, pošlu někoho do studny a pak mu přestanu dodávat vzduch a on umře, tak mám docela problém. Pokud si pořídíte psa a pak ho vyhodíte na ulici, měli byste mít ten týž problém. Trochu sporné to je u potratu. U znásilnění je věc celkem jasná, protože to dítě ta dotyčná nechtěla, že jo? Ale když si matka pořídí dítě dobrovolně, je potrat vražda anebo není? Teď pomineme, že u plodu do určitého věku se stejně jedná jen o chuchvalec masa a buněk, takže z mého pohledu nejde nutně o zabití myslícího člověka nebo bytosti, ale myslící dítě, byť třeba už ještě nepoznalo venkovní svět, už je problémové v tom, že se to podobá situaci, kdy se rodič přestane starat o své již nerozené dítě, protože podle logiky některých přeci není povinen nikomu dávat své zdroje, když nechce. Asi bych to nezakazoval nutně, protože nicméně, i kdyby totiž společnost tyhle potraty neřešila, tedy nezakazovala, stejně může existovat dost velká společnost lidí, tedy společenský tlak,
která se na podobné věci bude dívat z patra, a ono nemít možnost například chodit do žádné restaurace, protože jejich majitelé potraty nemusí a tedy mají plné právo mě tam nepustit, to už je na zvážení, jak moc svobodně se vlastně chci chovat a jaké ztráty jako odpovědnost jsem pak ochoten snášet. Jo, jinými slovy, i s tím člověkem na ulici. Já nemusím nikomu nutně pomáhat na ulici, když nechci. Ale když mě potom ve všech restauracích zabouchnou dveře, všichni supermarkety mě vyhodějí, jo, všechny služby mě řeknou, vy jste nepomohl, u nás nemáte co dělat, tak bych se z nimi vlastně stal psanec. Jo. Jinými slovy, já jsem se dobrovolně rozhodl mu nepomoct, ale přivodil jsem si tak kurně velkou ztrátu, že kdybych se radši povolil, tak můj zisk by byl vyšší. Ale když půjdeme ještě dál, je nebo není povinností společnosti se starat o lidi, když je jednak využívá, například rození dětí, aby měla na důchody, anebo jim dokonce brání se o sebe postarat jinak sami. Tím myslím třeba zákony o podnikání, různé ty normy, jo? Zákony proti diskriminaci nebo zákony o diskriminaci, nebo naopak třeba rozparcelování celé planety na soukromé vlastnictví, takže vlastně bez ostatních lidí ani nemůžete pomalu cestovat, na tož si obstarat jídlo, protože už tím zasahujete na pozemek někoho dalšího. Jo. Vemte si, průměrný dnešní člověk, jo, který má třeba i větší pozemek, kdyby měl třeba 2000 metrů čtverečních, což je docela luxusní. Jak by se sám dokázal uživit v dnešním světě bez zavedení nějakých lepších technologií, kdyby tam třeba chtěl pěstovat obilí? Vlastně nemá šanci, že jo? Musel by se dobrovolně ho někde koupovat, dobrovolně u toho někoho pracovat, aby na to měl peníze, anebo se s někým domluvit, aby sdíleli zdroje. Ovšem to už znamená, že nejste plně svobodný člověk, protože už závisíte na někom jiným. Jo? I když je to dobrovolná závislost, pořád je to závislost. Tak, a to jsem trochu odběhnul, tak se vrátím trošku k tomu čtení. K tomu copyostis. Když v této ekonomice nebudete přínosem lidstvu, stále nebudete mít vysoký životní standard. Že jak se někdo myslí, že svět nadbytku znamená, že všichni budou mít zadek ve zlatě, že jo? Přitom jim nedochází, že to prostě není reálně ani možný. Jako například tím myslím třeba drahé závodní auto nebo vilu na Bahamách. Ale budete mít dobrý životní standard, záleží vždycky podle tehdejší doby vyspělosti a hlavně neumřete hlady nebo na nemoci, protože tyto základní věci snadno dokáží zajistit už dnes stroje a ty nepotřebují za svou práci platit, že jo? Potřebují jen zdroje a ty v vozovkách nikdo nevlastní, jo? A potřebují se vyrábět a opravovat či přepravovat, což mohou opět zajistit zase jiné stroje. A nebo to zajistí někteří lidé, kteří o to budou mít lepší životní standard. A kdo tyto sebereplikující se stroje v vozovkách vyrobí, když by za to nedostal zaplaceno? No, ale dostal, že jo? I v této nové ekonomice. Dostane vlastně zaplaceno i v naší staré, protože o takové stroje budou mít zájem firmy i v monetární ekonomice. A jakmile se už jednou dostanou do provozu, kdo by je chtěl zastavovat? Mám tu odkaz třeba na YouTube. Co je ale důležité, nikdo nikomu nebrání pracovat a mít z toho zisk. Pokud to teda ovšem nepřeběhnou stroje, že jo? Víš opět odkaz na YouTube. VSHOICLC. Například odkaz na cmbc.com video a jmenuje se to Tvůrci nových autonomních robotů vytvářejí burger v 5 minutách. Jako jasný, že jo? Stroj, který udělá burger za 5 minut, může být pomalejší než člověk, který ho udělá rychlejc. Na druhou stranu ten stroj ho bude dělat furt stejně kvalitně a když chcete zrychlit výrobu, tak si těch strojů pořídíte víc. Zkuste to vždycky za všech okolností dokázat s lidma, protože prostě někdy neseženete tolik lidí, že jo? Takže jste někdy třeba i nucený snížit standard, protože seženete nějakého idiota. Tenhle ten systém copyosis neodstraňuje se teda v něm zatím, řekněme, třídní rozdíl mezi bohatými a těmi více bohatými. Oproti dnešku prostě odpadají jen ti chudí. Opět dáno z dnešního pohledu, protože za milion let, jo, můžou mít lidi osobní tryskáče a stejně můžou být bráně jako chudí, protože ostatní lidi budou mít třeba soukromý planety, jo, nebo něco takového. Či spíše řekněme, že to, co se dnes považuje za nižší střední třídu, bude v budoucnosti ta chudá třída. Bez ohledu na to, zajistě v Německu nebo v Kambodži. Odpadá vlastně také masivování reklamou za každou cenu, protože váš život není vlastně v základu závislý na vaší produkci,
Nemáte tedy neustále motivaci někoho nutit, aby využíval vaše služby. Jo, v takovém světě vlastně trochu odpadá i význam diskriminace, protože vás sice může někdo diskriminovat, že jste bílej nebo žena a nedávám práci, ale pokud se to nijak drasticky nepromítne na vaší životní úrovni, že jo, tak taková diskriminace se pomalu dostává na úroveň, že vás někdo odmítne jako životního partnera, protože on má rád rudovlásky a vy jste blondýna, že jo. K tomu se ještě přidává fakt, že vyšší spotřeba zdrojů se vlastně negativně projevuje v takovém systému na vašem hodnocení, tedy váš zisk je vlastně záporný. Myslím, že dneska by se tomu blížila lean metodika, neboli štíhlá výroba, jo, kde vlastně náklady nese výlučně ten výrobce, nikoli kupující, takže pokud vy nejste schopen vyrobit LCD monitor levně jenom proto, že máte zmetkovou výrobu, tak to furt není problém toho zákazníka, protože ten vám prostě to nezaplatí. Bylo by to ideální společnost, kdyby se všichni chovali takhle, a ne idiot, který si řekne, jo, on to LCD sice škodí přírodě, ale a stojí 50 tisíc, ale co, já si ho koupím, že jo, proč bych si kupoval LCD za 10 tisíc, kdyby byla výroba efektivnější, že jo, já jsem hloupý, já se v tom nevyznám, že jo, moje efektivita je takováhle, no a zdar. K tomu se přidává ještě fakt, jo, to už jsem čet. Takže pokud už reklama bude zaměřena na poněkud jiné faktory, než je na neustálou spotřebu čehokoliv. Mimochodem ta štíhlá výroba, mám tu odkaz na českou Wikipedii. Zůstává vlastně zachován soukromý majetek i soukromé výrobní prostředky. Rozšiřuje se pouze majetek sdílený či veřejný, který je budován samozřejmě dobrovolně, ne nějakým zestátňováním. Můžeme říct, že to je něco, jo, způsob nějakého fondu nebo nějakého kolektivu, jo, kde prostě si každý prostě přinese svý do toho věci a pak je prostě používají společně. Za ten můžeme dneska považovat třeba sektor veřejný, jo, třeba silnice a dálnice. Byť ty nejsou zároveň dobrovolně budovaný. Problém je vlastně ale už se samotným systémem cen. Chápu, že kdyby každý chtěl vodu, jídlo, auto, televizi nebo dům a nebyl jich dostatek, tak jejich cena půjde raketově nahoru. To sice zamrzí, protože tím pádem na tyto nezbytnosti nedosáhnou někteří lidé, ale pořád je jejich zájem o to oprávněný. Ale co ostatní věci? Dobře, tak někdo je ochotný vypláznout 500 000 za pytlík čajem proto, že je na něm pár diamantů. Byť jak je to vlastně s jejich cenou, že jo? Nebo za pozlacený hamburger, jehož pravá hodnota pro majitele srovná hodnotě hamburgeru z Mekáče za 200 000. Ale pořád to má ještě nějakou užitnou hodnotu. Ale co jiné, naprosto zbytečné věci, opět, které si těžko budeme z našeho subjektivního pohledu určovat objektivně, že jo? Za které jsou vlastně ochotní lidé vypláznout miliony proto, aby byli nějak výjimeční. Že tady totiž je ten faktor, že tady nejsou problém ti lidi, kteří chtějí něco výjimečného, jo? Ale problém jsou spíš ta společnost, neboli my ostatní lidi, kteří je právě kvůli tomu obdivujeme, jo? Protože kdybychom neobdivovali lidi jen proto, že někdo vlastní tyč, od kterou si otřel botu prezident Washington, jak by cena takový tyče v podstatě ve společnosti byla nulová, protože sice pro toho dotyčního by třeba měla cenu zlata, jenže každý by mu ji rád hodil na smeťák, protože pro ně by žádnou hodnotu neměla, že jo, jinak. A rozhodně by ho kvůli ní někomu nelez do zadku. Mám tu třeba odkaz na českou Wikipedii Modrý Mauricius. Toto mě osobně prostě nedává smysl. Ano, je to jediný takový exemplář na světě, ale stále je to vlastně jen kus potištěného papíru. Nemá žádnou užitnou hodnotu jinou. Teoreticky by neměla mít ani cenu toho papíru, že ona je natištěná, protože se už na ní nedá psát. Jedinou umělou hodnotu mu tím pádem vlastně dávají lidé, protože to chtějí, i když to třeba nutně nepotřebují. A z toho se pak odvíjí výroba. Pokud máme náhodou nedostatek zdrojů, je to proto, že vyrábíme, co lidé chtějí, a nikoli to, co potřebují. Opět zase, jak to učit, že? To by si měli všichni lidi učit racionálně sami. Lidé třeba nepotřebují ani auto za 200 milionů, protože ho stejně na pohled nerozeznáte od auta za 1 až 5 milionů. Ale zřejmě potřebují pocit výjimečnosti a pochopitelně, když se nějaké auto vyrábí ručně, tak aby jeho výrobci mohli žít jako výrobci aut, kteří je sekají po tisících, musí tomu odpovídat i cena. Ale stále můžete říct, toto je užitečné, protože vás to přepraví z místa A do místa B. Modrý Mauricius může mít užitnou hodnotu snad jedině v estetice. Pohled na krásné věci je někdy k nezaplacení, ale i tak si myslím, že stejnou měli i lepší tu službu udělají mnohem levnější věci,
Například, pokud chci mít doma modrý Mauritius, protože se mi líbí, tak si ho vytisknu na tiskárně zadarmo, že jo? Peníze byly v systému Copiosi svým způsobem zrušeny, ale pak vlastně zavedeny zpátky. Ovšem se zcela odlišnou funkcí a přístupem k ním. Tedy je vlastně už zbytečné jim říkat peníze v dnešním slova smyslu. Pokud například běží dva programy na jednom procesoru, každý má jiné nároky a tedy dostává přidělen i jiný procesorový čas, tedy zdroje. Ale nikdo neříká, že si programy čas od procesoru kupují. Vlastnictví majetku by tím pádem ztratilo jistý podíl na moci, protože mnoho lidí by své potřeby mělo už naplněno, nebo naplněny, a tak by se nedali korumpovat. Ano, i koblihy v metru, abyste volili jistou stranu, je ve své podstatě korupce občanů. Bohatý by byl stále bohatý, ale vlastně už ne tak mocný. Pracoval byste, pokud už vůbec, na sebe, ne na někoho. Oceňovala by vás společnost, ne ředitel firmy, kde pracujete. Společnost by vás ale nemohla vyhodit a tím právě připravit o základní prostředky nutné k životu. Mohla by vám ale jen odebrat přístup do výrobních zařízení a zdroje nutné k výrobě, pokud by ji nikdo nechtěl. Jinými slovy, společnost by vám sice garantovala, že pokud nebudete pracovat, tak vám třeba dá byt a ubytování a jídlo, ale i když by vám garantovala, že pokud pracovat budete, tak vám dá nějaký nadstandard nebo peníze, aby si za ně nějaké zase koupíte, tak v případě, že byste se nechoval podle jejich očekávání, by vám zase ty peníze sebrala. Je to vlastně tržní, že jo? Když budete dělat něco, co nikdo nechce, tak proč by vás za to měl někdo platit? Ten neproměněný přístup k základním potřebám je spíš právě tý korupci, jo? Aby lidi nebyli ochotní dělat cokoliv, jenom proto, aby dostali jídlo nebo ubytování. Jinými slovy, je to takový úplatek, že vlastně společnost uplácí svý členy, aby se chovali podle jejich pravidel a zároveň jim k tomu dává i nějaký ty podmínky, protože říct někomu, nesmíš dělat tohleto, ale tím končit, jo, tak to dopadá tak, že ten dotyčný, pokud musí, tak to dělat bude jenom na černo. Ale když mu řeknete, nesmíš to dělat a já ti jako na oplátku dám zdarma jídlo, tak ten dotyčný, pokud nechce nic než jídlo, tak to dělat nebude, že jo. A pak bude mít třeba čas se vzdělávat nebo živit se poctivě v úzovkách. Tak, jo, pokud jde o tu zneužitelnost, například, že by se někdo naboural do systému správy a sebral ostatním podíl potravin, no, je to to samé, jako když se k moci dral Hitler. Nebo kdyby v kapitalismu a v demokracii někdo zneužil svého postavení a hrabal si pomocí dotací do svých firm, čistě hypoteticky samozřejmě, že jo? Protože kapitalismus přece takové věci mít ani nemá, ani nemůže, že jo? To se hodí vždycky na ty alternativní systémy. Prostě dokud budou ovčané sedět na zádeli a ignorovat to, pak pochopitelně zneužijete všechno. Je to stejné, jako když se oběť domácího násilí neobrátí na autority. Když to udělá, sice nemá 100% záruku, že násilí přestane, ale když to neudělá, šance spíš klesá k nule než obráceně. Když jednotlivec nebo skupina lidí zneužije systém proti větší skupině lidí a projde jim to, tak jen tehdy, když ta větší skupina lidí bude ochotna toto tolerovat. Jinými slovy, neudělá proti tomu nic. Nebo něco udělá, ale výsledek bude ten samej. A problém tříd? Ano. Schopní budou mít možnost žít lépe, než ti méně schopní. To alespoň zatím bude nejspíš přetrvávat a nejspíš ještě dlouhou dobu. Ale otázka zní, komu to bude vadit? Ono totiž, když posunete příčku, která určuje chudobu na vyšší pozice, spousta lidí bude spokojená. Jinými slovy, pokud by se tato příčka zvedala s tím, jak budou stroje zvládat naplňovat poptávku ve stále větším počtu odvětví, bude klesat počet nespokojených. Stroje se o vás mohou starat, ale nemusí vám vládnout, jo? To je totiž rozdíl. Pokud proděláte těžkou autonehodu a připojí vás nemocnici na podpůrný systém, kde bude vás život záviset na strojích, tím myslím plicní ventilace, čištění krve, výživa, podpora srdce a tak dále, budete snad tvrdit, že jste se stal otrokem stroje? Je člověk, který má kardiostimulátor, otrokem stroje? A nebo je stroj otrokem toho člověka? Ono, tady narážíme na tom, jakoby, co to je svět nadbytku a nedostatku, jo? Paradoxně, o nedostatku často slyšíme často od pravice, která se tím snaží diskreditovat utopistické myšlenky levice. Přitom sám kapitalismus, lépe řečeno využívání technologie, už dnes chrlí v některých oblastech víc než dost, což odráží také nízké ceny a s tím související možnost plýtvání či vyhazování cenných zdrojů na skládky, protože recyklace dnes nespadá do současného myšlení ohledně krátkodobého zisku. A tedy vlastně vytváří onen nadbytek, kteří někteří z pravice popírají, aby jim to dávalo smysl.
že jo, jak se vlastně v dobách nedostatku chovají původně přátelské subjekty, což je vlastně důvod, proč se takzvaný levičáci snaží odstraňovat tu chudobu, jo, nebo minimálně alespoň obchodní partneři, jo, jak se chovají v dobách nedostatku, ukázal celkem hezky teďka koronavirus. Státy Evropské unie si začaly zabavovat sem tam ochranné pomůcky. Zkrátka, v dobách nedostatku můžete mít plnou hubu keců o nenásilí, ale stejně se lidé začnou chovat vůči sobě jako vlčí smečky. A jelikož státy jsou v podstatě řízeny lidmi a tvořeny také lidmi, toto chování nepochází od pojmu stát, ale od samotných lidí. Z tohoto pohledu já nemám problémy s anarchokapitalismem s tím, že bych nevěřil, že nefunguje princip neagrese. Já jenom tvrdím, že ho musíte nějak technologicky zrealizovat. A jednou z možností je právě vytvořit lidem nadbytek, alespoň v těch potřebách, o kterých se lidi perou. Jo? Oni se můžou sice prát potom na trhu o ty další, ale aspoň se o ně nebudou prát jakoby pomocí násilí. Jo? Protože když pak budete mít spoustu lidí, kteří se perou i o jídlo nebo vodu, tak vás řešení těch problémů bude stát děsný zdroje. Ono prostě i princip neagrese se blbě uplatňuje, když v podstatě v hloubi duše nebo prostě v hlavě stále myslíme i na to, aby se v ostatním vedlo blbě. Říká se, že když někdo vydělá, ten druhý tím nemusí hned prodělat. Ale v podstatě to tak je, i když ne ve všech případech. Když je třeba hypoteční krize nebo nějaká jiná a lidé třeba nemají na své současné bydlení, jsou ochotní nebo lépe řečeno nuceni ho třeba prodat, aby měli aspoň na životní potřeby, někdy i za nižší cenu, než by byli dřív vůbec ochotní chtěli, nebo by vůbec byli chtěli ho prodat. A vy pak jako kupující jste vlastně rád, že na tom dotyční špatně, protože tím můžete získat dům za menší cenu. A nebo byste se k němu vůbec nedostal, protože v dobách nadbytku by onen dotyční ani neměl zájem vám ho prodávat. Princip neagrese bude, až si nebudeme přát, aby někdo musel snižovat cenu výrobku, protože ho k tomu něco nutí, a zároveň budeme ochotni zaplatit plnou cenu, nebo to nekoupit vůbec, aniž bychom hned mysleli na to, že je prodávající hyena a není to doména jen levičáku. Jo? Mně třeba, kdyby stáda nebo společnost měsíčně 20 000 za nic, tak je mi šuma fuk, že si někdo může vydělat na auto za 5 milionů. Pro mě za mě, ať se s ním třeba zadáví. No, a když se postupně zvýší tato hranice, přibude víc lidí s podobným názorem. To hlavní totiž není, kolik berete, ale co potřebujete nebo chcete. Když vám je ukradená móda, nechcete být in ani cool, nepotřebujete se ukazovat babám ve sportáku, nepotřebujete mít každý rok nový mobil, tak zjistíte, že vlastně ani tolik peněz nebo zdrojů nepotřebujete a můžete případně utrácet za smysluplnější věci, což je pro někoho třeba cestování, pro jiného modelařina, pro jiného airsoft nebo by být youtuber. Jo? Z toho taky vyplývá, že čím méně toho potřebujete, tím méně potřebujete pracovat a tím máte víc volného času se věnovat nějakým jiným věcím, na kterým máte třeba vy větší vlohy, ale společnost si není ochotná zatím ocenit jinak než lajkem na Facebooku. Jo? V momentě, kdy vám příjem bude stačit na to, abyste mohli žít podle svého, proč se vlastně užírat tím, že někdo má víc? Máte totiž na výběr. Buď budete žít podle svého 100% svého času, anebo se budete užírat. Já nevím, jak vy, ale smysluplnější využití času mi připadá to první. Protože vždycky bude mít někdo víc než vy a nemusí to tě jenom o peníze. Jde ale třeba o to, aby někdo, kdo třeba nemá talent na něco, co uznává trh, mohl žít plný život dle svých očekávání a ono toho k bohatému životu opravdu moc nepotřebujete, alespoň ne něco, co sahá do milionu. Třeba trhá kabelka, šperky, hodinky nebo společenský oblek. No, jestli je společnost na mě tak chce, abych je nosil, ať mě je koupí. Nevím, proč bych měl já. Já je nepotřebuju, potřebuju je oni, aby mi mohli jít do zadku, aby uznali, že jsem taky jen člověk, že jo? Jeden z nich, nebo hodem přežít, tedy aby mi milosrdně dali možnost se uživit, tím narážím třeba na firmní protokoly oblékání se nebo školní placené uniformy. Ono, dobrý ten citát. Chudý není ten, kdo má málo, ale ten, kdo chce víc. Tím neříkám, že chtít víc je špatný, jo? Jde o to, že byste měli vědět, co je udržitelná kapacita prostředí, protože logicky i na trhu, když chcete něco, čeho je nedostatek, tak je to dražší. Takže je jednodušší to nechtít a tím pádem investovat ty peníze do něčeho, co je levnější a můžu si toho koupit víc. Jsou jisté věci, u kterých ne chcete víc, ale i potřebujete víc, jako třeba jídlo, nebo jednorázové roušky, že jo?
když má rouška plnit účel pouze určitou dobu, tak vám fakticky nepomůže, že se jejich cena kvůli nedostatku zvedne pětinásobně a vy byste s nima měl začít nějak šetřit. Jak jako? Pokud má něco životnost 5 hodin, tak jak to mám ušetřit, aby mi to vydrželo 10 hodin, že jo? To pak už neplní svoji funkci, že jo? K čemu je rouška plná bacilů, jo? To nedává prostě smysl. Jo? Netvrdím, že to takhle je u všeho, že prostě u všeho se dá ušetřit tím, že se to zdraží, protože něco prostě potřebujete. To je jako kdybyste řekli, jo, že potřebujete denně litr vzduchu třeba za minutu a teď byste ho zdražili na 10 násobek. Tak řeknete, no tak s tím šetřete, jo. Jako asi jak, jo? Mám zadržovat dech? Nebo co, jak to mám dělat? U moderního člověka sem spadá samozřejmě i možnost seberealizace, pocit bezpečí, či pocit, že vás společnost uznává, že jinak si můžete třeba vypěstovat vůči společnosti zášť a chtít se jí pomstit, tak vznikají nějaký ti psychopati, že jo? Dát přesnou hranici asi není možné, ale bude asi téměř jisté, že třeba reklama nebo společenské tlaky jí dokáží uměle posouvat stále výš a výš. A pak jsou tu věci, u kterých ani netřeba řešit, jestli je člověk potřebuje. Například, kdo bude rozhodovat, jestli člověk potřebuje televizi. Asi takhle. Televizi je na světě jako nasláno. Protože je dokážeme snadno vyrábět, že tady opravdu nevidím důvod vůbec řešit, jestli je někdo potřebuje nebo ne, abychom je někomu odpírali. Ale odpovězte si sami. Pokud mezi vaši hlavní zálibu nepatří sledování filmu, tak když máte čas a možnost se věnovat svému koníčku, jak často si vzpomenete, že vůbec nějakou blbou televizi doma máte? Přitom různé e-shopy se můžou přetrhnout, aby vám skrze reklamu vnutili názor, že bez nové televize nebo smartphonu každý rok bude váš život stát za nic a bude se sekat. Mimochodem ale, protože tato ekonomika kopiosis je pouze přechodná, nelze pochopitelně počítat s tím, že například plně vymítí zločinnost. Protože vyšší životní standard je stále podmíněn nějakým přínosem, že většina aktivních lidí na planetě nějaký přínos lidstvu má, i když třeba dělá jen to, co je prostě baví. Byť nemusí být tak vysoký, jako kdyby třeba šli dělat někde do továrny za nějaký pás. Mohou se najít jedinci, kteří budou i v takovém světě krást a páchat s tím spojené násilí. To je pravda. Ale máme odmítnout změnu jen proto, že nesníší násilí na nulu, ale třeba jen na polovinu? Je snad lepší dnešní stav, kdy se daří snižovat kriminalitu řádově jen v jednotkách procent, jestli vůbec? Že mnoho kriminality, ne ani tak krádeže, jako spíš fyzické násilí, je také spojeno se stresem, a ten by se naproti tomu mohl podařit dostatečně snížit tím, že by nikdo už nebyl do něčeho nucen, například práce, mít odpovědnost, kde o ní nestojí a tak dále. Je tu odkaz opět na duch doby, kopiosis, cesta ke zdravé ekonomice. První je zpráva o postupu a druhá je ukázkové projekty. Ono i ve společnosti v pozovkách bez peněz, jo, stále bude existovat potřeba vyjádřit, kolik zdrojů je například třeba na výrobu toho či onoho. A v případě, že ekonomika bude už plně cirkulární, tedy vlastně bezodpadová, neplescí s cyklickou spotřebou, v podstatě objem zdrojů na planetě v oběhu bude stále stejný. A výroba bude zahrnovat vlastně dodání energie na recyklaci a znovu vytvoření výrobku. Jinými slovy, pokud už dostaneme ze země potřebný počet materiálů a budeme ho schopni 100% recyklovat, tak odpadá už případná další těžba, nebo aspoň ne tak ve velkým, že jo? Pak můžete říci, že něco stojí třeba miliardu jednotek energie, i když to třeba nebude možné nikomu prodat. Protože je fakt, že věc, i když je na trhu bezcená, jinými slovy nikdo ji nechce koupit, má pořád v sobě nějaký množství energie, že jo, který se vlastně tím pádem bez užitku někde válí. Otázka je, za tomu stále ještě říkat nutně peníze nebo ne. Například, jak mám rád ve zvyku, například pokud spuštění nějakého programu potrvá 10 vteřin procesorového času, budeme tomu říkat peníze? Ano, můžeme tam přepočítat na kilovat hodiny a ty na koruny. Ale bude to dávat ve světě v určitých odvětvích, kde v podstatě už lidskou práci stroje nahradí například automatizovaná energetika ze solárních zdrojů, kde i opravy, tím myslím výměna panelů a jejich recyklace, probíhá víceméně autonomně? A i kdyby ne, jaký podíl bude mít v takovém oboru lidská práce na celkovém výrobku? 1%? Takže když výroba jedné kWh energie bude v té době stát jednu jednotku energie,
i kdybychom stále účtovali každému ten třeba jeden haléř za lidskou práci, myslím tím třeba jednu setinu jednotky jako mzda pracovníkovi, a díky velkým objemům prodeje by byl i tak vlastně boháč za její nákup, za předpokladu, že by nás to vyúčtování nepřišlo ve výsledku dráž než prodej, protože je trochu na hlavu, abychom prodávali elektřinu třeba za 10 haléřů místo za jeden, abychom těmi 9 zaplatili účetního, jako hypoteticky, protože v reálu by to už stejně jako dnes ve spoustě odvětví dělal jenom počítač. Tak i kdyby mzdy v té době byly stejné jako dnes, mohli bychom v podstatě říci, že pro většinu lidí by elektřina byla zadarmo. Respektive by jí byl takový nadbytek i v jejich možnostech, že by cenu prostě neřešili. A neb, za dnešních 30 tisíc byste si mohli koupit 3 tisíce megawatt hodin za měsíc. To je pro srovnání spotřeba našeho domu vytápěného elektřinou na 428 let. Tedy v takovém světě stále mohou existovat peníze, trh, a tedy být kapitalistický. Ale vzhledem k tomu, že si průměrný člověk udělá na celý svůj život třeba pár měsíců v nějaké práci, nebo to dostane jako kapesné od rodičů, můžeme v podstatě takovou společnost prohlásit za bezpeněžní. Ať už třeba socialistickou nebo komunistickou, pokud na tom trváte. Zkrátka svět nadbytku, byť nenutně ve všech odvětvích. Ono i tolik oblíbený státek, jo, byť pomocí replikátorů bylo třeba nadbytek jídla nebo jiných spotřebních předmětů, pořád může říct, že vesmírných lodí není nadbytek, že jo? Ale na druhou stranu, kolikrát v životě potřebuje průměrný člověk kosmickou loď, jo? A protože vlastně energie je základ moderní doby, v podstatě to sráží cenu všeho zboží, která jakmile se do oběhu dostanou všechny potřebné materiály na Zemi, bude to pak už jen otázka energie na recyklaci. Stejně jako dneska stále existuje evoluce, ale lidi se v podstatě už moc netýká, že jo? Protože dneska už nepřežívají jenom ti nejsilnější. Peníze v takovém světě budou obíhat hlavně třeba mezi stroji a případně mezi těmi lidmi, kterým nebude stačit ten levný standard. Co bude stále relativně drahé a vlastně je i dnes, bude lidský čas. A v takovém světě možná v porovnání s prací strojů až tolik, že nejen, že nebude konkurenceschopný, tedy ve smyslu nalezení zaměstnavatele, alespoň ne v těch základních oblastech, ale možná ani z hlediska morálního, myslím tím cenu lidského života obecně. To vlastně nebude ani žádoucí, aby lidé dělali manuální práce. Pravda, že jistě mohou být příštích 100 a více letech oblastí, kde se lidský intelekt ještě uplatní, ale spíše na místě otázka, pokud ty ostatní oblasti zajistí stroje, bude žádoucí, vhodné nebo vůbec efektivní všechny lidi nutit pracovat ve sféře vědy, jen aby dostali i to, co budou masově vyrábět stroje? A bude po pár dekádách ještě záležet na tom, kdo je vlastnil nebo vyrobil? A přebytky budou lidé stejně jako dnes investovat nejspíš do nějakých startupů, které budou soupeřit o to, která zbytnost se zrealizuje a která ne. Zkrátka tržní systém. Svobodná společnost si nejspíš vždy udrží nějakou míru kapitalismu, jen s ním třeba nebude operovat v takové míře. Podobně jako dnes můžeme říci, že rodina funguje na bázi komunismu ve světě kapitalismu. Tak kdo ví, jestli tomu někdy v budoucnu nebude naopak, tedy svět, kde některé statky jsou zácné a jiné nadbytečné. Paradoxně už dnes máme něčeho nadbytek, třeba smog. Jsme i ochotni platit za to, aby nás toho někdo zbavil. Tak, zpátky k tomu čtení. Jaký je třeba můj přístup k tomu? Rozhodně není tak aktivní. Ale namísto toho jsem se alespoň rozhodl pro pasivitu ve smyslu, že namísto podporování či zapojení se do projektu A se alespoň snažím méně podporovat projekt B, tím myslím současný systém, který je s projektem A v rozporu. Třeba tím, že méně utrácím, nepodporuji věci, které nemám rád, bez ohledu na to, že bych na to mohl vydělat. Třeba si koupit levné mléko z brokochovu namísto kozího mléka od místních. Mimochodem, v této době se mi asi poprvé podařilo vytočit volající prodejce, kteří nabízí dárek za cenu poštovného. Chudák zakončil i telefonát, když jsem se mu snažil vysvětlit na dotaz, proč nechcete, že nehodlám platit 10x tolik za výrobek, jehož obsah zdrojů je stejný jako u no-name výrobku, slovy, no tak si teda dá použijte ty vaše šunty a zavěsil. To byl za produktivní den, bych řekl tedy, že se mě to pobavilo. Chtíbě tak trochu v tom, že tržní mechanismy toto mé dilema vlastně už vyřešily, protože cena nekvalitního mléka, jak já říkám, pasteurizovanému, polotučnému, se již vyrovnala ceně kvalitního mléka, totiž plnotučnému přímo od zdroje. A nejspíš vlastně ta
cena toho mléka, toho horšího, vlastně ještě poroste. No, je tento můj přístup málo? Inu, kdo ví? Ale jak dopadne socialismus, který se díky tomu, že se na něj dělnická třída a pracující inteligence postupně vykašlala, stal zavostalým a opovrženíhodným v porovnání s v té době zářícím kapitalismem, který byl nadšeně budován, byť ne všemi vrstvami obyvatelstva se stejnou vervou. Nemusíte chodit na demonstrace, hlasujte peněženkou. Třeba i tím, že ji ani nebete moc otevírat. Slyšel jsem už minoritu se zajímavě ptát, který den bude zavedeno RVE, čili ekonomika založená na zdrojích. Mohu odpovědět proti otázkou, který den byl zaveden kapitalismus nebo socialismus. Pokud se podíváte do historie, zjistíte, že s přimouřenýma očima můžeme prohlásit, že kapitalismus se zavádí od 16. století do přelomu 20. a 21. století a socialismus, či řekněme okleštění komunismus, od 18. a 19. století až dodnes, byť základy socialismu jsou mnohem starší. Mám tu odkaz na československou Wikipedii socialismus. Podobně jako základ kapitalismu, obchod se táhne tisíce let zpátky a nesouvisí nutně s nějakou revolucí nebo určitým datumem. Proč jsem třeba já neřekl, že socialismus byl zaveden 7.11.1917? No, protože nás nezajímá politika, ale ekonomika a společnost, tím myslím sociologie. Jestli vám jde o vládu, tak si můžete klidně někde dál vládnout, ale my budeme zatím vyrábět a žít. A uvidíme, kdo bude mít zabezpečené své potřeby lépe. Víte, v čem je vědecká metoda lepší než nevědecká, tím myslím třeba politická, protože vědeckou pistolí zabijete člověka spolehlivěji než nevědeckou kletbou. Potíž je tak trochu v tom, že nám dochází trochu čas. Máme možná ještě dekádu, nebo třeba i století, nebo i víc. To nikdo asi teďka momentálně neví. Kapitalismus si mohl dovolit se zavádět zvolna, protože měl dost zdrojů. Jistě najdete paralelu ve spotřebiteli. Dokud vydělává peníze a utrácí méně, nebo investuje a zhodnocuje, jeho blahobyt roste. Když ale chce větší blahobyt, může se třeba zadlužit. Dokud má ale dluhy pod kontrolou, ještě se celkem nic neděje a on může mít pocit, že je na tom vlastně líp než předtím. Jakmile ale dluhy pak už třeba není schopen splácet, přichází celkem rychle bankrot a nikdo se s ním už nemazlí. Ani nečeká, až stejným pomalým tempem změní svou životní situaci. Všimněte si, jak celkem rychle proti tomu nastupoval socialismus. A jakým překotným tempem pak nasmrčil nacismus. To vše ukazuje na vzrůstající průšvihy kapitalismu, no proč jinak by lidé dali přednost těm hrůzám a ne jemu, že jo? Jak rychle se zavede jiná alternativa, můžeme jen spekulovat. Ale určitě to nebude ze dne na den. Natož takový fofrpodnik jako u nacismu. Teda aspoň doufejme. Mám tu odkaz na duch doby, kopiju si z cesta ke zemi ekonomice přechodná fáze. Můžete v tom ještě vidět třeba kapitalismus, který zavede celkem slušně vysoký nepodmíněný příjem. Řekněme 10 000 Kč na osobu bez ohledu na to, kde nebo s kým žije, včetně dětí. Protože svoboda se rozhodnout a nebýt závislý na rodičích, pokud mu nevyhovují třeba. To tedy nezakládá právo každého vlastnit luxusní zboží, ale aby si na ně třeba našetřil. A je otázka, za to, toto kopio si bere třeba fotas, tedy jestli ten spíš nepracuje s možností, že co vyrábí stroje dostatečné množství, si můžete v plusovkách koupit, jo, ale nekoupení vám nevzniká nárok utratit nevyužité kredity po nahamounění za jiné zboží z kategorie luxusní, například ručně vyrobené. Na to byste třeba měli nárok, jenom kdybyste opravdu něco dělali užitečného. Také v tom vlastně můžete najít prvky herd.net a dalších projektů, je tu odkaz na jejich stránky. Zdroj příjmu ale nesmí pocházet z daní pracujících, protože to logicky vyvolává odpor a závist. Bohužel, nepodmíněný příjem sám o sobě je jen částí skládačky, protože například neřeší moc vliv vaší činnosti. Ano, pokud by lidé nemuseli pracovat pro zajištění svých potřeb, mnozí by ani nevymýšleli blbosti, tím myslím podnikatelské činnosti, které kromě spotřebování zdrojů nemají v podstatě žádný přímo z planety nebo společnosti. Byť je pak lidi můžou chtít, že jo? Jenže lidi jsou schopni chtít cokoliv, protože jim někdo sugeruje, že vlastně bez toho budou lůzři. Takže vlastně lidi vlastně nekupují kvůli svému blahobytu, ale kvůli lezení společnosti do zadku. Jo? Ale vlastně stále bychom i v takovém světě neřešili například motivaci dělat něco lépe, tím myslím udržitelněji, protože by bylo stále levnější to dělat jako doteď, tedy neohlížet se na ostatní. Hodnocení činností všech, kteří si chtějí vydělat,
Doteď totiž moc nefunguje. V nové ekonomice by to fungovalo například tak, že když by nějaká továrna chtěla něco vyrobit a byla by potom poptávka, dostala by kladné kredity za přínos společnosti. Pokud by ale její provoz zavařovala prostředí, dostala by záporné kredity. Zisk by se nakonec mohl proměnit ve ztrátu, který by se časem rovnal třeba zákazu podnikání. Opět, ten, kdo to zakáže, je předmětem dohody celé společnosti. Podobně jako jsme se dnes v úzovkách dohodli, že budeme platit něčím, co vydává jakýsi stát a že naše spory řeší jakýsi soudce a porota a ne pistole a nájemné gengy. Je pak tady otázka, zda by někdo chtěl skutečně vydělat, tedy by provoz přestavil tak, aby vyšel vstříc i ekologii a paradoxně by na tom mohl vydělat nejvíc i levnější cenou materiálu, protože by měl vysoký přínos nejen ve zboží, ale i v ekologii. Toto dnes vlastně moc nefunguje. Ne vinou trhu nebo kapitalismu, ale vinou spotřebitelů. Pokud továrna vyrábí jiné, než prodává, prakticky zajímá je názor kupujících a ne místních okolí továrny, dokud nemají prostředky dělat nějak moc problémy. A jejich dodavatele to pochopitelně také moc nezajímá, dokud je pro ně daná továrna dobrý zákazník a platí. Jako poslední tu mám odkaz na YouTube video, opět doporučuji shlédnout. Můžeme samozřejmě argumentovat jako na všechno dotazem, zda je všechno promyšlené, chráněné proti zneužití, funkční, zalahované a podobně. A nejspíš odpovíme, že ne. Na druhou stranu, tatáž odpověď na tytéž otázky zazní nejspíš u kapitalismu či jakéhokoliv jiného systému. Jak můžeme vidět na různých finančních či hypotečních krizích, podvodech, krádežích, tunelování, zneužívání moci strany, úplatných podnikatelích či politicích, úplatných soudcích a tak dále. Přitom nám to tyto systémy očividně nebrání využívat, že jo? Tak proč by nám to mělo vadit u něčeho jiného? Já si myslím, že nepochopení světa bez peněz tak trochu pramení z toho, že angličtina funkci peněz často dělí. Proto máme třeba cash, money, currency a tak dále. Lepší termín než svět bez peněz by možná bylo svět bez měny nebo bez oběživa. Že ostatně ohodnocení statku je stále platné i ve světě, který nevyžaduje, aby peníze neustále obíhaly, aby se nezastavila sama ekonomika. Že taková ekonomika rovněž nepotřebuje ani nic ve stylu plánovaného zastarávání, protože se chová jako uzavřený celek. Když něco neprodá, jako celek na tom bude stejně, protože zdroje zůstanou ty samé, že jo? Jenom se netransformují do něčeho jiného. Ne jako dnes, kdy firma, když nic neprodá, třeba novou verzi nějakého spotřebitele, tak zkrachuje, protože nemá odbyt a s ní časem třeba i celá ekonomika, jen proto, že přestane přesouvat zdroje sem a tam, protože není zaměstnanost. Tím pádem vlastně není i spotřeba. Ono i bez potřeby by se totiž našla spousta činností, které by stroje mohly dělat, aby jen tak nelokovali a tedy neplýtvali třeba solární energii, která sem proudí bez možností zastavit. I kdyby to mělo znamenat, že budou třeba sázet stromy, které nikdo nechce, na pozemcích, o které nikdo nestojí, protože to alespoň je činnost, která alespoň něco dělá, jo, a neškodí ostatním. Mě by spíš zajímalo, jo, kdy naposledy prosté nadávání lidem do komunistů nebo hyen nějak zlepšilo svět. Jaký zisk to přináší vám, když tak investujete svou energii, tedy čas ostatním nadávat? Jak vám to zvedne blahobyt? Myslíte, že společnost bohatne tím, že se lidi poštěkají? Že z toho máte krátkodobý užitek tím, že si vybijete agresivitu a záporné externality pak jakoby sami zmizí? Jo, připomíná mi to psychopata, co se jde uklidnit tím, že zabije pekaře, který ho živí. Aby měl přeci zisk krátkodobě, že aby se třeba uklidnil nebo něco. Je zvláštní, jak moc lidí je přesvědčeno o tom, že oni těmi psychopaty rozhodně nejsou a že to na ně nebude mít žádný vliv, tedy ani třeba zvýšení ceny. A i kdyby, takže se vždy najde dost pekařů, na kterých si mohou vybíjet svoji frustraci. A tedy, že oni budou neustále zažívat vlastně nekonečný růst. Konkurence prý údajně pomáhá lidstvu. Mě vždy ale jasně fascinuje, jak všichni sobci, ať už zleva nebo zprava, zakrývají své osobní motivace nějakým vyšším dobrem. Co konkrétně vám, jakožto jedinci, přinesla konkurence? Nutnost vynakládat energii na to, abyste se dostali ke zdrojům? Protože věříme nějaké pohádce, že dnes bez práce lidí nikde nic nebude? Asi i včetně planety Země a jejich zdrojů, že jo? Včetně infrastruktury, kterou již vybudovali naši předci.